Vítám vás vážení diváci nového videa, dneska tu máme další video ze hry Train Simulator 3. Jdeme na to! Tak, já bych vlastně měl říkat, že nám vyšlo 4, že jo? Tak, a dneska tu máme posun. Posunový scénář, ono to není scénář, je to prostě vyrušený timetable. A budeme tady vozit cement. Nádhera, tady v těch cisternách. Tady nám stojí mašinka, ta nám to přivezla. A ta tu stojí tak dlouho, dokud já jí tu soupravu zase zpátky nesestavím z toho novýho. Takže úžas. Nefunguje nám tu tachometr. Nebo jo? Ale on všechno fungoval. Nebo tady nefunguje vlastně do 30, on nefunguje mezi 10 a 20. Máme tady tu krásnou mašinku, tamhle proti nám jede vláček. Ahoj. Dneska tam je 112. Máme tam máme tu 143, tady máme na moc, blbě se s tím brzdí. Tak, tady to má hrozně rádo, se tomu zasekává brzdy a kruže to. Tak, přepneme to. Změně se ten směr, jo. Takže když nic nepomůže. Tak takhle. A je to tam. Tak, najedeme se na těch 20 vozů. A budeme si z toho brát jenom kousíček. A potom pojedeme tamhle do trati takhle rovně, do cementárny. Je to docela jako pěkně udělaný, já to nějak se stříhám, protože jinak je to taková jízda, tam posun, potom čekání hodinu, zase jízda, jo, takže... Není to nic, jako u čeho byste strávili celý odpoledne, jako když vezmu nějaký vlaky, že prostě s tím jezdíte třeba nějakou dobu, že furt něco jezdíte jinýho a třeba s jednou tu samou soupravou. Ale tady je problém, že uděláte jeden posun a většinou hodinu, přes hodinu čekáte, jo. Uděláte druhý posun a zase přes hodinu čekáte, tak jezdíte pořád do kolečka. Tak ještě kousíček. Bez toho posunovače se na to neží. Bez toho posunovače se na to neží úplně na hovno, teda musím uznat, že jako posun bez posunovače. To stojí za starou belu, jsme na tom. Tak, spadně bych měl jít dolů, ale mi se nechce, tak to zavěším odsuď. Vy tam máte ten tu kupli, ale já si to radši zavěšu ručo fučo. Tak. Počkáme, se nám to doplní a nafouká. Nafoukání to je, zbýt to třeba doplnit. Tak. To ale povolíme, ale postavení to tam ještě nemáme, tak já se to zkusím nakliknout. Ne, tak budeme muset počkat, no a budeme to, jo počkej, musíme napřed ukuplovat 15 vozů do prdele. Proto se nám to tam nechce postavit, já si říkám. Takže jeden vagon, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, takže tady, jo, dobrý. Sedí to. Není to má, nemá to tady nějakou ruční brzdu ten vagon náhodou, jakože bych, že by se měl zatočit, jo. Můžeme se udělat nahoru. A to vůbec není, to nebe, vůbec není nebezpečný. To je úplně normální tohle dělat, to, helejte, tohle dělejte normálně, jo, vidíte takhle nahoru na dráty, vůbec nic se vám nestane, ty věci, to hra ta umožňuje, co to je za debilitu, ty tohle to lidi začnou zkoušet opravdu, co to je za píčovinu, ach bože, ale ručka, všude jinde, tak, počkat, není to ten náš vůz ještě, ne, není dobrý. Tak, na první vagon zabržděn. A tady jsou povolený, jo, teda všude. Je líst, jo. A tady to bylo rozvěšený, dobrý. Tvět, že to tam jde vylíst. Jako většina vagonů vám to neumožňuje, ani mašina vám neumožňuje prostě jako vylíst nahoru, jo. A ten vagon prostě rovnou k drátům, ty jo. Protože tohle hlavně neskoušejte v reálu, jo. To by bylo příšerný. Nebo tak je příšerný, ono je jenom chvilku, no. Aby kvůli vám nejezdilo pár lidí, protože byste se tam smažili, no ale. Hra vám to tady dovoluje, tak si to můžete užívat aspoň ve hře. Máme to tam, zdržujeme už asi, tak jedeme. Měli jsme zapomenout na to, že já tam tu ručku mám, protože potom projedeme, přejdeme, nebo... Pojedeme pro dalších 5, no a bylo by docela blbý na to zapomenout, že tam tu ručku mám jako zataženou.
Já jsem se díval, proč to nejede, no ale abych potom zjistil, proč to nejede, vlastně my už tady nebudeme. Protože tím, že to budu dělat jako nový scénář, nebo jako nově to pustím, tak tam nebude zatažená. Ale se s tím jako jezdí docela pěkně, ty posuny. Tak, a to máme 3,6 km, a on mi to tady ukazuje nějaký rychlosti, co to nebejvalo, ne? To je jaká novinka. Já to mám teda přeinstalovaný, jo, tak možná mi to bude ukazovat nějaký píčoviny, ale teda. Tak, já si musím udělat rovnou už vyhybky, ale vypadá to, že jsou správně. Jo, a my to vezmeme na sebe, budeme vytahovat těch pět vedle. Tak. Nevím, jakou tohle to má maximální rychlost. Tady to napsaný není asi, co? Tady to není, ne. Prostě nějakou maximální rychlost to má určitě, nevím jakou. Ale je to vlastně jediný scénář, kde se s tímhle tím můžete dostat v klidu jakoby do tratě. Vlastně ještě na těm drážďanským, na té drážďanské mapě, když jezdíte do té Riesy, taky s nějakýma cisternama. Tam taky vlastně jezdíte kus po trati. Ale tam to stojí za hovno tím, že vlastně strašně dlouhou dobu vždycky čekáte, tak já to schodím. Zbytečně to nějak kalit, ono tady to nebude mít zase tak vysokou rychlost a nikam nepospícháme. Za chvilku mám stejně 40, tak to shodíme. Zkusíme aspoň, jestli ta souprava brzdí, to jsme jako tak nějak neudělali, abych řekl pravdu. Že jo. Přitom je to, řekl bych, docela základ. Tak co, vypadá to, že to táhne, jo, brzdíme. No ta trojka, teda tam si bych řekl typnu, že bude rychlost 30, tak 40 jedem. Brzdí teda jako svině. Takhle, on jako cisterna vás jezdí na hovno, když do vás vždycky bouchá, jak jsou tam přejevá, ale jak ty cementový teda, no. Co asi nemá moc co přelejvat, ne? Tak. Tady do odbočky. A to trošku vezmeme, ať jdeme aspoň 40 teda. Tady se uhnem, ať nezdržujeme osobní dopravu. A budeme za chvíli v cementárně. Jinak tady to je teda mapa Ruzik Nord, a kde mám dokoupený vlastně ještě teda addon. Tady ty posunovací mašinky, 363 vlastně je to, že jo, takže takový ESO, jo, český ESO řekněme, že to je. A to tady do kopce, ach jo. A máte tady vlastně jakoby čtyři posuny, když to tak řeknu. Máte jeden osobní, potom máte druhý. Tam, jako tady s tím, vlastně jakoby na tady tom rangíru malým. A potom máte, stačilo s tím výkon. Mimo se to spadne nějak. A potom máte tady jakoby jezdění do té cementárny, no a úplně poslední je o pár zastávek dál, nějakým Hohenflichu, nebo jak se to jmenuje, už nevím. A tam taky jakoby máte, tam začínáte až asi v 6 večer, jezdíte tam jakoby do noci, taky na nějakých vlacích. Jakoby nejživější je tohleto, kde musíte, tam vlastně obsluhujete tady v tom scénáři vlečku, děláte vlastně, nebo tady s tou mašinou, ne, v tomhle scénáři, děláte tady ty tři vagóny, tady ty vlečky obsluhujete a skládáte tyhle vagóny plus odpoledne děláte ten cement, tím vlastně končíte. Potom se jako vy musíte, řekněme, dostat nějakou osobní dopravou do Hohenflichu a tam je pokračujete dál, jakoby s tím. Měrem celkem těch 40, tak dobrý. A pokračujete tam dál, no. Ta osobní je taková nudná tím, že to děláte jakoby furt na stejných kolejích, jo. Za mě si s tím mohli víc vyhrát, takže jako tady za mě jako kritika, protože tam je to takový ten osobní posun takový nudný, jo. Prostě máte tam, já nevím, asi pět kolejí a vy vlastně furt posunujete z vagon tam vagoncem, stejně vlastně mám i stejný výsledek. Za mě buď to měli udělat tak, že to mělo být jiný, že prostě jste měli furt posunovat něco jiného, a nebo kde máme zastavit? 500 metrů, dobrý, už je to rovný.
Takže buď to měli udělat tak, že prostě jakoby uděláte nějakou soupravu, otáhnete ji někam, nebo se třeba na to nějaká mašinka najede. Nebo ji třeba budete vytahovat tu soupravu nahoru, jakoby prostě na nádraží k peronům a potom to bude pokračovat jako vlak. Ne, že vlastně vy tu mašinu vezmete, odposunujete to s tím a vlastně ji odstavíte, jo. Je to takový o něčem trochu. A za mě je to škoda teda. Tak, teď už máme my ty naše vyhybky. Tak. Zdechlý to máme, správně to taky máme. Tak. Tady pojedeme rovno, tak. Přibrzdíme si to už trošku. A to tady brzdí fakt jako svině, ty vole, jsem to nesnížil ani tyve 0,2 baru, ty vole. Takhle pěkně brzdící soupravu chci jezdit, ty vole. Co to je, to je nějak... To je nějaký divný, ne? To snad není ani možný. Dobre. Tak, přibrzdíme si to. Tak, odvěstíme. A utáhneme zase si tu ručku, že jo, ať nám ten vagůnek neujede. Tady aspoň už nejsou ty dráty, teda jako. Tak, jdeme nahoru, tak to můžeme přeskakovat, nemůžeme, to je zablokovaný, teda skákat nejde, ale jinak se všude podívat můžete. Stá fotka. Tak nevím, jestli se to vyfotilo nebo ne. Tak, tady slezeme dolů. A pojedeme zase. Tak. 90 metříků. Tady jenom za tu první výměru. Tak jedem. Ještě bychom se možná pohli podívat, jestli jsou tam dobře sestavení ty vyhybky. Nejsou, výborně. Tak jedem. Uvidíme, kam všude pojedeme. Teda psalo mi to jako scénář na 20 minut. Já jsem si říkal, že tomu úplně nevěřím, jo. Že si myslím, že tady to je rozhodně další tím, že jako tady děláte víc cácořin. Ale dobře. Tak hold. Tak jedem. Trošku zaberem. Tamhle za mnou projel osobák, nebo rychlík, to nevím. A to schodíme, 30, skoro 40. Pohodička, nikam to nežením. Tak, kam až to chce, aby jsme jeli. Až úplně do zádu, proč? Ježišmarja, vytečný, ne. A my teď asi budeme napichávat možná tu vedle tu kolej, aha. Jo, tak jo, proto. Myslím si, spojíme tu soupravu, no a budeme mít zase otovat na zpátek. Tak. Brzdíme. Dobrá, tak. Bude to tomu stačit, nebo ještě popojedu teda. Tak, jsme dopředu. Vy jste měl trošku v tom kopečku, že jo? Tak, doprava a tady uděláme síčko se na tady tu soupravčičku, takže hlavně tam nemačka téčko, protože jenom jsme byli v hajzlu. Protože jakmile zastavíte u tohohle co, tak jste prostě v pjordeli, jo, jako to je úplně debilita, kdo to takový blbec tohle vymyslel. To je prostě kokot, protože v momentě, kdy zmáčnete Ečko, i když jste na té mašině, tak vás to prostě hodí do toho scénáře a vy vlastně přijdete o tady ten jakýkoliv postup, jo. Takže už jsem jednou měl udělaný skoro celý posun na jiný mapě, teda s jinou mašinou a to jsem byl úplně nasraný, protože prostě už mi fakt jenom hotový a najednou, no a nic, tyjo, protože jste zmáčkli Ečko, vedete tamhle prostě budíčku, tyjo. Zpříšerný. Tak, tyhle jsem se tak ty vyhybky, to se jako jak... No, takže prostě nesmíte mačkat Ečko a... A prostě to mi se vám tady hodilo, abyste viděli na ty vagóny, nebo jste na ten nárazník a... Místo toho to jezdíte fakt jenom jako, prostě tady docela ledabile, jo.
Tak. Nám to nenabízí, tak to je dobře, ať půjdu druhou stranou. Tak, zavěsíme. Počkáme se, jo, takže prostě tam nemůžete jít, protože by vám to hned spustilo scénář. Debilita tohle, to je neuvěřitelná. Tak, směr dozadu. A popojíždíme se tam, než se to dá chlouka, to bude hlubu trvat. No. Na další osobák je hustý. A tak ne, tak počkáme, že se to dofoukne. Takhle nám to vypadá. Tak už. Takže dlouho to nedofoukává se snad ani v reálu. Neříkám, že se to jako nedofoukává nikdy dlouho, jo, ale vám zůstane něco někdy přibržení, jako trošku přebijete, než že by to byla takováhle doba. Tak. A vytahujeme to až úplně dozadu. Potom budeme naježdět se, myslím si na tady ty spojilo tady ty dvoje. Je to taková jako jinak pohoda, no. Proto, kdo se třeba chce naučit trošku posunovat, myslím, že tady ten scénář je lepší, je docela jako dobrý. I když bez toho posunovače, tak já s těma vagonama to stojí prostě za hoube les. Tak, rychlost 35, nějakých 36, že jo, kolik pojede 37, no dobrý. Posunu, máme mašinku vpředu, že můžeme 40, na opačnou stranu můžeme jenom 30, protože budeme sunout. Tak. Posunovač už nám na konci vlaku vlaje. Tak. To nám akorát nějak vyjde, ne? No, tak nevyjde. Dobrý. S Avivkou jsme, ne, tak co řešit. Důležitý, že jsme projeli tuhle výměnu a zbytek se rebílej tesák. Tak, směr dopředu, tam máme, tak jedeme. A tam moc zabrzděno neměl, aby se to mělo odbrzdit okamžitě. A můžeme pomalu listě sunout. Tak, jedeme. Pasanaj! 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 A tak tam aspoň něco vidím reálně. Kolik jedeme? 20, no mě tachometr ukazuje 15, to je výborný tachometr. Pasanaj! Tyve, já to za chvilku zblázním. Tak. Pasanaj! Nevidím vůbec, kolik tam mám, dobře to drblo, no to je ale reálný aspoň trošku. To si trošku přibrzdíme, že tam vůbec nic nevidím, tebe to hned zastavuje, výborná souprava. Tak pojede pomálu, když tam nic nevidím, že jo? Já jsem totiž línej se dát ten pohled dopředu, to by nebylo reálný, počkej, já musím pohled odsud boku. Tak. To je to tak rychle zastavuje, to snad není ani možný, reálně, to je S10 na nulu za to brzdí líp než osobní, než osobák, ty vole. Už to neodbrzdilo, nebo, jo, aha, tak dobrý. A spustí se na kompresor, tak jedem, teď zatáč trošku, ježišmarja, musíš zvládnout. Tak, přibrzdíme si tou mašinkou teda. No tam ještě bude kus, jo, ale... Ještě za hlubu se ozverána, to už je moc. Tak. Kolik fakt tam máme místa? Skojeme skoro na tom, už to nejde už to zavisit. Ne, tak ještě trošku popoženeme. Tak. A už opravdu málo. Málo jsme na tom, tak ještě trošku natlačíme, odskok byl. Tak a zabrzdit. Dobrá, tak. Já si tam dám tu trojčičku. TVC, to je stejně to. No. Tak a budeme sunout ještě na ten další, výborně, tak počkáme. Trošku to předbijeme a jedeme.
Má přestat odfukovat, prosím tě, holka jedna. Aha, tak nic, tak počkáme, ještě to odbrzdí všechno. Já fakt nesmím zapomenout na to, že jsem to tam ty vole to. Že jsem to tam zabrzdil tu ručkou. Jsi žulka odbržděná, to už musí být povolený, ty vole, to mi nevykládej. A proč mi to pořád jako mrdlo ten druhý pohled sem a ne na konec toho vlaku? Jako kdyby to nebylo jako přivěšený. To je super tohle. No, je to fakt všechno dává do půlky, no to je nádhera. Ned, vím kam posunuju. Tak, posunuj. A už tam nevidím vůbec nic, ty vole. Jako přiblíž, jo, tam něco možná uvidím. Tak, dobrý. Tak, abych něco i viděl, ale jako dělíte odtud nějaký... Soustřejte se, odhadujte to, ty vole. No, trošku to přibrzdíte, ono to nezastavíte, příšerný. To jako, tak tohle to je tak extrémně reálný, jo. Já to škrábnu, ani ne, ty jo. O půl baru, a, jako fakt o malý linko, to je o 0,1. A ono to hned zastaví, jo, tak to je teda tak tohle to je příšerný. Tam nic nevidíte, tak je to ještě horší teda, bych řekl. Tady to pracuje. Tak, až to půjde, tak se zatlačíme. A tak jenom červený, jo. No, jo. Tak jedem. Tak to tam odbrzděný je, ne. Tak zlov, no. Aha, tak není. A potom to nepojede. Dobrý. Čas jsem to zabrzdil. Zavěšeno. Já už to nechci vidět, ty vole. Strašná souprava tohle. Unkople tady to musíme unkoplovat. No jo, teď jsi přibržděný, že se stěžuje, že jsi máš zabržděný na moc, tam máš bod, no. Ach jo, hotovo. No tak a teď si vyjedeme na naše odpočívací místo a to je pro dnešek konec, ty jo. Ach jo. Tak já bychom si měl možná udělat taky ty vyhybky zase, že jo. Takže jsem. Ten na tom dobrý, jako musíte si teď dělat vyhybky, musíte tohleto, i když upřímně mám radši jako. Takhle, tady ty osudy jsou dobrý v tom, že už jsou jako předvytvořený a vlastně jezdím vám tady okolo doprava, má to nějakou pointu, přiveze vám souprava mašinka vagóny, ona se odpojí, vy ji vyměníte, ona zase pokračuje dál nebo je veze zpátky. A je to takový jako zábavný. Ale jako by pokud chcete něco na přemýšlení, tak je to opravdu jako udělejte si v Train Simulator do Railworksu. Scénář na posun, dejte si tam dvě krávy, no a s těma posunujte a prostě si řekněte, chci udělat dvě rychlíkové soupravy, dvě osobákové, dejte si tam na to prostě haldu vagónu, fakt jako haldu, prostě dva, jo, čtyři kolej, kde bude 50 vagónů a z toho si to vytvořte, protože jako přijdete na to, že ono to je tak jednoduchý vědět kam co kdy dát, aby jsem to jako vytvořil, jo. Tak, stavíme. Tak, hotovo. Nádhera. Vidíte, zlatá medaila. Return to Freerome. No a pokračujeme za půl hodiny, což já už pokračovat nebudu teda. Tak to brzdíme. No a já se nás teda těším u dalšího videa, budeme pokračovat, doděláme ten cementík. A budou to ještě vlastně asi dva scénáře, ten příští bude jakoby hodně dlouho, že to budeme tady celý vytlačovat. Takže tam se docela hodně užijeme, no a v tom dalším už to doděláme, tam už budeme locovat mašinku. A já mu to asi budu pokládat nějakým jízdícím scénářem, protože takhle by to opravdu jako nešlo. To by bylo strašně dlouho, jinak vlastně v momentě, kdy vy tady potom skončíte, tak dohody skončíte tady někde v prdeli, jo, odstavený. A musíte jít na vlak až někam sem, jo, což je úplně zbytečný, protože tady už máte tu mašinku. Jo, takže potom je to takový na prd, že prostě buď se s někým svést, nebo prostě nějak jet.
Jo, a dorazit sem do té stanice. Takže pro dnešní video je to teda všechno. Děkuji za sledování tohoto videa. Pokud se vám to video líbilo, budu rád za like nebo odběr. No a uvidíme se příště.